Sportu zdar, je čtvrtek po desáté, první dotek Zdeňka Folprechta, dnes je mimochodem taky Evropský den sousedů. Kdybych si měl vybrat souseda, asi bych neukázal na Zdeňka Folprechta, protože on má tři malé kluky a často se z jeho bytu ozývají rány, to když jeho malý Zdenda... To když je mlátím. Ne. A tak vy máte branku jaksi jako kuchyňskou linku, ne? Branka je všude. Branka je všude vlastně. Každá zeď je branka. Dobré ráno mimochodem. Jakým si sousedem, když pominu tedy ty děti? Já nevím. Ne, že by z tebe děti měly automaticky dělat špatného souseda, ale tak jste taková hlasitější rodina. Ale královici nestěžujou. Oni teda jsou starší, oni už toho možná moc neslyšej, ale nestěžují si, když je na chodbě potkáme, tak kluky vždycky hezky pozdraví, dokonce jim minule dali lízátko. Tak super. A neukázal bych na tebe taky, protože bych se musel stěhovat do Tuchlovic, to se mi úplně nechce. To nevíš, o co přicházíš. No, dobře. Na ten dnešní díl se obzvlášť těším, protože máme speciálního hosta. Ještě předtím, ale tady taky máme jedno narozeninové přání. Ano. My musíme popřát všechno nejlepší k narozeninám Járovi, který je měl včera. My teda nevíme, kolik Járovi je let. Já jsem Járu ještě Davide, neviděl. Davide, tipni si, kolik Járovi je tak let. Třeba 42. Řekl bych, že bude mladší, protože za měsíc bude si Jára brát Veroniku a budou mít svatbu. Takže myslím si, že bude mladší. Já bych tipnul, že mu bude tak 27. Takže Járo, všechno nejlepší a tý holky se drž. Ať vám to funguje. Tak řekni, kdo je tu dnes s náma. Tak dneska je tady s náma brankářská legenda Václav Hladký. Ahoj Vašku. Krásné ráno, přátelé. Dobrý den Václave, já se dívám na ty ruce, že takhle nějak vypadají ruce, které taky dost výrazně pomohly k postupu do Premier League. Jsou oholený. Jsou hezky připravený, jako vždycky, akorát jsou teď vypnutý a nepracujou. Když na těch rukou jsou většinou tedy rukavice, kdyby to náhodou někdo nevěděl, tak Václav Hladký je brankářem Ipswiche a pomohl dost výrazně svému týmu k postupu do nejvyšší anglické soutěže. Poslouchej Sport. Radiožurnál Sport. A jaké vy máte sousedy, Václave, v Anglii? My máme teda taky starší, no. Oni taky už toho moc asi neslyší, ale vždycky, když se potkáme před domem, tak pán má 92 a vždycky říká, že minulý víkend super výsledek, jste tam pořád nahoře, sleduju to, držím palce. A co se týče malýho a branek, tak to máme samozřejmě stejně. My mám teda jedny specifické dveře, které jsou jako branka. A vždycky potřebuji rukavice, potřebuji kopačky, ale sousedi jsou super a nestěžují si. A budeš jako malýho, samozřejmě nikam ty děti netlačíme, jo, ale teď se nevím, jestli budeš tlačit do sportu, tak to je jasný, ale budeš ho tlačit směrem třeba do branky, nebo naopak, budeš chtít, aby třeba nešel v tvých šlépějích a nebyl brankář? No já doufám, že nebudu takový ten ambiciozní tatínek, který to bude tlačit za každou cenu. Nebuďte, to se nevyplácí. To bych nechtěl. A doufám, že nebude brankář, protože vlastně už si s manželkou říkáme, že vlastně to, co zažívám jako v mé kariéře, už jako nechceme zažívat ještě v další a myslím si, že vlastně s tím dítětem je to ještě podle mě víc jakoby vystupňovaný, ty tlaky a stresy a tak dále. A vím, co zažívají moji rodiče, takže vlastně určitě ke sportu. Ale kdyby to nemusel být brankář, tak bych se úplně nezlobil. No. Taky se říká, že brankáři jsou jiní. A vy vypadáte jako fajn chlap. Jako hezčí, nebo? No, já nevím. Já bych teda hezčí nepoužil. Když se řekne Václav Hladký, já si ze všeho nejdřív vybavím svůj první rozhlasový přenos, zápas Jablonec Brno. Ten zápas byl zajímavý tím, že na jedné straně hřiště se představil Hrubý a na druhé Hladký. Tak prostě to tak nějak mám v sobě, ale taky jste se vy dva potkali. A nejednou v kariéře, ty znáš Zdeňku Václava asi docela dobře, já si samozřejmě vybavím vaše společné liberecké angažmá. Ale my jsme se potkali poprvé v reprezentaci do 19 let, tuším, na pár srazech. Pak jsme se potkali znovu, když jsem šel hostovat do Zbrojovky Brno, kde jsem slavně odehrál 6 zápasů. A pak jsme se potkali, ano, nejdéle ve Slovanu Liberec. Máš pravdu, Davide. Jaký byl Folpy, Vašku? Já myslím, že stejný, jak ho známe vlastně dneska. Hodně výřečný, hodně usměvavý. Já vždycky chtěl být středem pozornosti,
To se nezměnilo. Což se mu, což se mu mnohdy dařilo. Takže vlastně pořád stejný. A to je jako třeba odpověď na to, mě někdo třeba říká, že jo, na poslední rok, jak jsem začal dělat v médiích, tak mi někdo říká, no a jako, kde ses najednou tady takhle jako vyloup, nebo tak, já říkám, a já jsem jako celý život úplně stejný, že akorát o tom nikdo nevěděl. Je stále stejný Václav Hladký a je Václav Hladký i v očích fanoušků stále tím stejným Václavem jako třeba před rokem, před 5 lety. Naražím na to, jestli vy osobně třeba teď cítíte opravdu výrazně větší zájem a jestli teď má jméno Hladký výrazně větší sílu. Tak já věřím, že jsem pořád stejný. Není to, nebo respektive je to daný tím, že už jsem starší trošku a zkušenější. A už asi není potřeba jako lítat někde v oblacích. A co se týče zájmu, tak ten je asi zřejmý. To asi si nebudem nalhávat, že se povedl jako obrovský úspěch a ten zájem je velký. Ale vlastně ten zájem byl tak nějak jako stupňovaný skrz tu sezónu celou, jak ta sezóna pokračovala a stupňovala se vlastně to očekávání, jestli to teda dopadne nebo ne. Ale jsem vlastně v tuhle chvíli takový, jakoby jsem si vyřídil pár věcí na začátku dovolené, co se týče jakoby nějakých mediálních výstupů a pak jsme si hrozně užili dovolenou a chtěl jsem být jako úplně jako vypnutý, myšleno jako telefonem a vůbec vlastně jsem nechtěl nic jakoby řešit, takže zájem byl hnedka vlastně ten první týden po té sezóně obrovský a teď se to tak jako uklidnilo, což mě jako hodně vyhovuje. Já znám jiné fotbalisty, kteří se vypnou po sezóně. Já jich taky pár znám. Ale tak Hladěs je oficiálně prvním hostem našeho pořadu, který je tady podruhé. Poprvé to bylo ještě na dálku. No na podzim. Ano, když jsme z Anglie, když jste tu sezónu teprve rozjížděli a byl to taková to, teprve jako vlaštovka, teprve to bylo ten Ipswich nahoře, jo. On ho stejně někdo časem skopne dolů. To přece není možný, aby nováček postoupil hned do Premier League. Nebudu vám Václave lhát, přesně tak jsem to vnímal. Ano, a teď tady sedíme a vám se to fakt povedlo s vaším týmem. Tak kdy přišel, já vím, že ta sezona tak nějak prostě šla, jdeme zápas od zápasu a tak dále. Ale kdy přišel nějaký ten moment, kdy jsi ty sám řekl, jako, tyjo, ono to možná vyjde. Tak prostě chci říct, že tuhle větu jsem slyšel během té sezóny asi hodněkrát. Jakou větu? No to, že někdo ten psič musí se sadit, že mu dojde dech a že to není možný. No ale pochopte to. Ne, tomu rozumím, já si z toho dělám trošku legraci, ale protože to opravdu, jako to bylo vlastně, a nejenom v Česku, ale extrémně i v Anglii. Neříkal jsi to i ty trošku, jakože ty to drží, ale to nám přece nemůže vydržet celou sezónu. Ne, vůbec, tak já si myslím, že jsme nikdo takhle nepřemýšleli jako v Ipswichi, že jsme doopravdy šli ten zápas od zápasu, ale ne, spíš jako bys, vlastně když to jako žiješ každý den a vidíš, jakým způsobem se jako připravuješ a jak tvrdě pracuješ, tak vlastně my jsme vůbec jako nepřemýšleli a vlastně nechci říct, že nám to bylo jako vlastně jedno, ale my jsme se tím absolutně jako nezaobírali, jestli prostě, já nevím, teď dvakrát prohráme a spadneme někde na 5. místo, to vlastně vůbec jako nebylo v nějakým našem fokusu, my jsme prostě jeli každý den a vlastně jsme si to jako celý jako užívali, tak jak jsme to dělali vlastně tu sezonu před ním, se prakticky jako nic nezměnilo, samozřejmě změnilo se trošku to v postupem času té sezóny, kdy jako vlastně jsme, teď asi odpovím na tu druhou část té otázky, kdy jsme jako vlastně reálně už řekněme nějaký únor, březen už byli doopravdy jako pořád vlastně tam a tak vnímal jsem takový jako, že jako kdyby ještě jako zařadili vyšší level, hlavně jako realizační tým a s analytickým týmem a začali jsme jako řešit ještě jako úplně jako detaily, jo, hodně standardní situace, hodně jsme byli jako před videem a pracovali jsme hodně s nějakými variantama procentuálníma a statistickými a tak dále, aby jsme fakt jako se úplně jako do detailu jako předešli různým věcem, hlavně třeba defenzivním standardkám, ale vlastně to bylo jako celou sezónu prakticky stejný a abych se vrátil k té odpovědi,
tak jsme se vlastně vůbec nezaobírali tím, jestli nás to někde jako, jestli někde spadneme, nebo jestli se někde posuneme tam, kde nechceme, vůbec ne. Tak si to připomeneme. Aha, nepřipomeneme. Co se stalo, Davide? Jak se nám zasekl počítač, ale aha, už to jde. Co jste zhruba v tuhle chvíli, Václave, nějakých těch 5-10 vteřin po závěrečném hvizdu dělal? Já to tady vidím na YouTube, ale v té mele lidí vás konkrétně nevidím. Já si myslím, že ani vidět nemůžete, protože já jsem vlastně 2 minuty předtím střídal. Pro upřesnění, střídal si tvýho parťáka dvojku Voltna, aby on měl alespoň jeden start v té sezóně, to si hodnej, že jsi mu dopřál takhle a byl zapsaný vlastně pod tím úspěchem. Ano, se vlastně ta situace opakovala z předešlé sezóny, kdy já jsem vlastně byl v té pozici brankáře číslo 2 a trenér mi dal vlastně předposlední zápas doma, kdy jsme si to rozhodli s Exitrem, tak mě dal 7 minut, takže vlastně ta situace v tuhle chvíli se otočila. A kde jsem byl, já jsem vlastně, jak jsem přišel na sídečku, tak tam už kluci všichni byli vlastně nachystaný, protože to byly 2 minuty se nastavovali podle mě. A já jsem jenom vlastně se všema objel. A pak jsem si sedl na schody a vlastně jsem jenom měl jako hlavu v dlaních a říkal jsem si, že se to jako doopravdy děje. Mě by zajímalo, komu jste jako prvnímu telefonoval, s kým jste mluvil, krátce po tom zápase. A myslím vaše krajany. Určitě asi je někdo doma, ne? Doma v Brně třeba, s kým jste mluvil? Abych pravdu řekl, tak si nevybavuju telefonní hovor, protože já měl vlastně rodinu a ty nejbližší. Všichni byli přímo na stadionu. Přátelé jsem měl na stadionu a vlastně k telefonu jsme se dostali, Bůh ví kdy, asi třeba 3 nebo 4 hodiny po zápase, protože já nejsem takový ten typ toho, nebo nerad slavím tak, že vlastně mám telefon v ruce a všechno si natáčím, já si to chci jako sám prožít. Takže vlastně telefon jsem neměl jako hroznou dlouhou dobu po zápase v ruce. Takže si vlastně ani nevybavu první hovor a vlastně bych chtěl odpovědět, ale neumím na to odpovědět. Jaký máte, Václave, vztah s tím Christianem Voltnem? Dvojka Ipswiche. Ano, dvojka Ipswiche. Úplně v pohodě, profesionální, nevyprávíme si jakoby zážitky z rodinných dovolených. A nechodíte na pivo? Nechodíme na pivo, ale úplně jako v pohodě, profesionální. Krysi, dej si ještě 2. No tak Václav, já už jdu, ale ty si ještě, já ti to zaplatím. Václav na hřišti dělal všechno pro to, aby ho kolega Volten neměl moc rád. Ale v čem ta sezona, já vím, že pro tebe vlastně ty říkáš, my jsme vlastně dělali to samé jako minulou sezónu, kdy jste postupovali z 3. ligy do 2. a teďka z 2. do 1. Ale pro tebe ty sezóny jsou jako diametrálně odlišný, protože zatímco ve 3. lize, v League One, když to bylo, tak si byl vlastně jasná dvojka týmu. Tak letos si byl jasná jednička týmu. V čem ty sám si pocítil největší rozdíl v té tvojí pozici v tom týmu? Tak víš, jak to je, když a není to jenom když přijdeš do nového prostředí, ale je to i když jsi jako etablovaný a ten tým už znáš, tým zná tebe, tak je pořád velký rozdíl, jestli seš jako základní kámen toho týmu na hřišti, a nebo jestli prostě jsi hráč, který prostě sbírá minuty. A, takže v tomhle pohledu určitě, jako, jak ta sezona vlastně šla v tom čase, tak nejenom samozřejmě, když ví, že to je prostě v momentě, kdy jsi na hřišti, tak je to jiný svět. Prostě to tak je a seš prostě v mediálním kruhu, seš v kruhu takovým tom jako fanouškovským, samozřejmě rodina, přátelé to úplně jinak vnímají a všichni chtějí přiletět, všichni se chtějí podívat na zápas, takže je to obrovský rozdíl. Ten váš příběh je neuvěřitelný, ale myslím si, že už nemusíme dnes popisovat tu vaši ostrovní britskou cestu, o tom jsme si povídali právě před tím půl rokem na podzim, myslím, jsme někdy vás měli takzvaně na T-line, jak my říkáme, ale bylo za ty roky v zahraničí nějaké období, nebo nastala chvíle, kdy jste zapochyboval nad tou svojí cestou?
Nebo dát nějakým jedním konkrétním krokem, protože ta cesta pak na ostrovek měla třeba 4 další kroky, tak někdy jestli bylo, jsi řekl, tyjo, možná jsem neměl chodit, nevím, jsem do toho Salfordu, nebo něco takového, kdy jsi řekl, kdy jsi prostě zapochyboval, jak říká David. Nevím, jestli zapochyboval, je to správné slovo. Vždycky, když jsme dělali nějaký vlastně další krok, tak jsme se snažili to racionálně si vyhodnotit prostě do detailu a připravit si nějaký scénáře, jak by to mohlo jakoby vypadat, když by to šlo tak, jak bychom chtěli, a když by to nešlo tak, jak bychom chtěli, tak jsme se vždycky snažili připravit nějaké varianty a trošku se podívat malinko jako do budoucnosti a předpovědět si, co by se mohlo vlastně dít. Takže nevím, jestli zapochyboval, ale spoustu těch kroků bylo jako velmi složitých. A vy se pravděpodobně ptáte na ty fotbalové, ale vlastně není to jenom o fotbale, je to i o životě. Člověk musí vlastně řešit, kde bude bydlet, jak bude bydlet. A my jsme se za poslední 10 let 11krát stěhovali, to znamená, jsou takové věci, které jako nejsou vlastně vidět. Každý vidí jenom jakoby tu cestu na tom papíře, ty kluby a ty starty. Ale vlastně za 5,5 roku lidi víš prostě, co se za 5,5 let jako stane. To jsou dennodenní vlastně normální strasti a starosti, které mají všichni lidi. A těma vlastně jsme si museli prožít sami s manželkou v zahraničí, pak nám k tomu přibyl syn, takže jsou taky věci, které jako, o kterých se nemluví, ale které vlastně jsou vlastně mnohdy mnohem složitější než ten samotný fotbal. Ty bydlíš v Cambridge, což je pro mě až jako docela daleko od Ipswiche, kam ty denně dojíždíš, nějakou hodinu a čtvrt, řeknu, takže strávíš 2,5 hodiny denně v autě. Myslíš si, že jako je to prostě problém? No proč jste si zvolili bydlení tak daleko od tvého pracoviště? Zkusím to trošku stručněji, protože nemáme tolik času, ale vlastně jsme za 3 roky v Ipswichi bydleli na 3 místech a vlastně nám jako to předchozí nám jako nevyhovovalo, jak město, tak typ prostě domů, čtvrť prostě a tak dále. A Cambridge pro nás byla jako takový vysvobození. A já už jsem to někde říkal, že se to vlastně sešlo prakticky všechno v jednom týdnu, kdy jsme podepsali nájemní smlouvu na dům v Cambridge a vlastně v tom stejném týdnu. A jsem se dozvěděl, že budu vlastně začínat jako jednička v Championship, takže to bylo takový jako vlastně všechno tak jak mělo to do sebe zapadnout, tak to zapadlo. Proč v Cambridge? Protože to je prostě nádherný město, historický, nabízí ti vlastně úplně všechno v tom volném čase. A tím, že já jsem i jako řekněme dlouho v práci, tak prostě pro manželku, pro syna je to místo, kde nějakým způsobem jim to může suplovat trošku to naše milované Brno. Takže Cambridge je takový český Brno, jo? No, Brno je samozřejmě mnohem větší a v mnoha ohledech ještě samozřejmě posunutý na jinou úroveň, ale Cambridge je moc fajn, nevím, jestli jste někdy byli, ale je to velmi příjemné místo. Já jsem tam chtěl jednu dobu studovat, ale nakonec to nedopadlo. Byl jsi první pod čarou, jo? To jsem odvolal. Ale co ty 2 hodiny v autě? Máte automat? Mám automat a i kdybych neměl, tak na té dálnici dám 6 a jede to. No jo, vlastně, ale o tom já něco vím. Ne, pro mě skvělý vlastně. A pro mě to je ten čas, myslím, Folpi, asi ti nemusím vysvětlovat a vlastně i vám, Davide, že v momentě, kdy člověk má jako děti, tak vlastně ty děti, když táta přijde z práce, tak ho chtějí vlastně jenom pro sebe. To znamená, mě jako úplně odpadnul nějaký můj jako, a nejenom mě, i manžel se samozřejmě, nějaký můj jako volný čas, kdy jsem se věnoval svým věcem, svým jako řekněme zálibám a koníčkům, to mě jako by odpadlo. Takže pro mě alespoň ta cesta do práce a z práce supluje takový to, že si můžu vlastně něco poslechnout, můžu si vyřídit hovory a v momentě, kdy přijdu domů, tak vlastně můžu tam být pro něj, odkládám telefon a snažím se být jakoby s rodinou. To říká Václav Hladký, mistr světa ve stěhování. 11krát se stěhovat. Ono se někdy říká, že je lepší vyhořet, než se stěhovat. To zase bych asi úplně... Jo, bych to asi nechal na tom stěhování radši. To tvrzení, ale chápu, že už toho asi taky máte dost. Hodně, no. Vlastně to jako... jak se říká, to bych nepřál ani největšímu příteli mé manželky. A je to
jakoby oprus, no. Ano, pojďme to svičnout trošku jinam. Váš trenér Kieran McKenna, 38 let, trenér, kolem kterého je poslední dobou hodně živo. Udělal s váma dva postupy a teď se o něm hodně mluvilo ve spojitosti s Manchester United, s Chelsea, s Brightonem, naposled jsem slyšel. Tak jaká je vlastně aktuální situace, jestli nás tam můžeš trošku pustit? Tak já pevně věřím, že dneska už můžu říct, že není to oficiálně oznámeno naším klubem, ale jsou domluvený na prodloužení kontraktu a mělo by to všechno pokračovat tak, jak to bylo doteď. A jaký je trenér McKenna? Co je to za chlapa? Oni představte nám ho. Všude na něj jdou hrozný superlativy, prostě, tak přesně řekni nám, co je teda to jeho kouzlo. Proč ho všichni chtějí? Proč ho chce Manchester možná a tady týmy? Já to možná myslel trochu jinak než ty. Já chtěl poznat trenéra McKennu jako bytost člověka. A tebe asi zajímá spíš ta fotbalová stránka. To spojíme nějak. Tak to spojíme. Tak zkusíme začít tou, řekněme, jako bytostní stránkou. Je to extrémní sympaťák, úsměvavej. A hrozný charisma má, já nevím, takový prostě detail, já vím, že třeba jsme slavili obrovský úspěch, ale já měl vlastně přátelé, rodinu, všechny jakoby na hřišti po zápase a i v útrobách a on vlastně se všema se jako pobavil, zeptal se, jak se mají, jak si to užili, udělal si s nima fotku a jako hrozná taková pohoda z něho jako srší. A co se týče jako trenérského, tak pro mě vlastně jako na míle vzdálený nejlepší trenér, pod jaký jsem kdy pracoval. A já nevím, jestli máme dostatek času, abych jako vyprávěl, jak, v čem je jako geniální, ale... Tak zkuste to stručně. Takticky úplně jako nesmyslně, to je prostě, kdybych to měl přirovnat, tak kdybych si tady sedl za tady ty monitory všechny a vy jste mě zkusil během 10-15 minut vysvětlit, jak mám pracovat a já byl nachystaný po těch 15 minutách to tady ovládnout celý a udělat nějaké vysílání, tak prostě já se také cítím pokaždé, když jdu jako do zápasu, že vlastně mi jako, ne že nás nemůže nic přepkavit, to je asi jako blbost říct, ale po taktické stránce my jako jsme jako úplně jako komfortní, víš, prostě jdeš na to hřiště s tím, že za jakýkoliv scénáře, a to jsme vlastně prokázali i v té sezóně, že za jakýkoliv scénáře prostě se držíme našich prostě jasných věcí a umíme otáčet zápasy, umíme o rozhodovat zápasy v posledních minutách, protože fakt jako máš ten tunel a jdeš na to hřiště s tím, že jako vlastně děláš jenom to, co máš naučený. Já bych chtěl někdy nahlédnout do té fotbalové kuchyně, protože já jsem bohužel nikdy nebyl profesionálním fotbalistou. Skoro. Ale, no, skoro. Ale vlastně by mě moc zajímalo, jak je možné tu taktiku, to, o čem já se bavím v té šatně a v nějaké té místnosti, kde mám ten video meeting, aplikovat do toho zápasu. No. Já nevím, Folpě, jestli to musíš nějak vyjádřit. Jedna věc je jako ukázat tu taktiku a mít nějakou svoji myšlenku jako ten trenér a druhá věc je to vysvětlit tomu týmu a vlastně přesvědčit ten tým o tom, že to je ta správná cesta. A mě ještě zaujalo to, ty jsi mi tehdy říkal, že když jsi dělal ve třetí lize dvojku, tak trenér McKenna s tebou vlastně komunikoval a bavil se s tebou o hodně víc, než tuhle sezónu, když děláš jedničku. Tak rozveď to trošku. No to musím říct, že mě jako mrzí, no. Že vlastně jako vytratila se nám taková láska v tom našem vztahu. Taková ta romantika na té denní bázi, kde jsme spolu řešili jako spoustu věcí v soukromí a tak dále. Ale vlastně jsem to jako poznal z té druhé stránky toho hráče, který je prostě pořád na hřišti. A vlastně jsem pochopil, že on jakoby tyhle věci hodně, hodně promýšlí do detailu. A vlastně musí ten čas trávit s těma hráčema hodně, kteří vlastně tolik těch minut nedostávají, aby se cítili tak, aby do té práce chodili a vlastně pracovali pro něj a dávali tomu prostě to stejné, co ty hráči, který jsou jako aktuálně na hřišti. No. Vy říkáte, že jste ty vaše rozhovory vedli v soukromí, ale prozradíte, co tedy říká takový trenér brankáři, který asi logicky nemůže být spokojený, když nechytá, tím se vracím k té minulé sezóně. Co vám tak zdůrazňoval?
On to nejde, co by mě zdůrazňoval, tam jde spíš takový ten... Já si asi představím, že přijde a řekne Václave, kousni to, vydrž to, prostě my s tebou počítáme, ale hold, teď tady máme prostě jiného brankáře číslo jedna. Vlastně vůbec ne. Tam to jakoby není o tom, že by každý jeden si musel splnit to, aby mě namotivoval. Tam je to o tom spíš, že vlastně tím časem, nebo respektive v tom čase, kdy my jsme spolu vlastně spolupracovali v tuhle chvíli skoro 3 roky, tak je to o tom každodenním prostě, o té každodenní komunikaci, řešení běžných věcí. A vlastně si, když jsme třeba bydleli ještě v Ipswichi, tak jsme si doporučovali třeba různý restaurace, nebo nějaký typy na výlety, nebo zahradníka, který prostě udělal dobrou práci a tak dále a tak dále. Takže to není o tom, že by on musel přijít a přijde ta šance. To vůbec ne. Je to spíš jako o těch jiných věcech, o těch nefotbalových věcech převážně. Mě tady to zaujalo, protože často ty určitě taky, když si někdy třeba dělal druhýho golmana nebo tak, tak já taky jsem se vlastně setkal s opačným přístupem, že často se tady v Česku říká, no jo, tady ten trenér, ten má těch svých 13 hráčů a vlastně na ostatní ten širší kádr trošku tak jakoby prdí, takže mě zaujalo to, že pan McKenna to má vlastně úplně naopak, což mi přijde, ale vlastně jako naprosto logický. Vlastně naprosto logický a asi je to ne ten důvod, ale jeden z mnoha důvodů, proč je tak úspěšný a proč za 2 roky vlastně přivedl Ipswich do Premier League. On teďka si nám dal té informace, že McKenna právě pro mě bude pokračovat dál ve vašem týmu. Jak moc důležitá informace to je pro tebe a pro tvoji budoucnost, protože tobě teďka končí smlouva a probíhají nějaké nové jednání. Můžu do toho skočit? Můžeš. Mě by zajímalo, jak moc otravná je otázka, a budete Václave chytat v té Premier League? Umím si představit, že to slýcháte dost často. Slýchám to často a je to vlastně asi poměrně jako jednoznačná otázka, která jako je na místě, protože to každého zajímá. Nemusel bych ji teda jakoby slyšet hnedka druhý den po postupu, to bylo více otravnější, než je to dneska. Ale to jako, jestli budu chytat, to prostě ukáže až aktuální forma příprava, protože určitě přijde nějaký brankář, to je jasný, tak jako na každý post přijde nějaký hráč, aby ta konkurence prostě se zase zvýšila. A vlastně je to tak správně, protože člověk vlastně, když má konkurenci a má nějaký tlak, tak ho to motivuje a vlastně pušuje na další level. Takže jestli budu chytat, to se ukáže, ale já jsem odhodlaný pro to udělat absolutně maximum. A co se týče kontraktu, tak já věřím, že v následujících vlastně dnech či týdnech se to vyřeší a budeme všichni spokojení. Já jsem zcela záměrně doteď nepřipomínal to, že máme ve studiu telefon a že se nám můžete dovolat na číslo 221 552 222, protože těch témat máme fůru, ale tak můžeme teď dopřát nějaký prostor některým z posluchačů, tak pokud máte zájem a chcete se na něco zeptat Václava, tak máte tu možnost. Václav byl také kdysi soupeřem Zdeňka Folprechta a on už o tom Folpi kdysi mluvil a popisoval vás, Václave, jako v jeden konkrétní moment hodně nepříjemného soupeře. Teď nevím, jestli ty se chytáš, Folpi. Myslíš, jak mi Václav chytil penaltu? Aha. Ano, mám ji v hlavě. Chtěl jsem ji tady zmínit, mám to připravený v mých poznámkách a bylo to na Žižkově, bylo to v pohárovém utkání. Ano, si to pamatuješ moc dobře. Václav skočil doprava a Zdenek kopl doleva. Každý ze svého pohledu a branka to nebyla. Ano, ale tam je zajímavé to, že vy jste na Folpiho volal. Ano, Václav celou dobu před tím, když jsem si stavěl ten míč. To jsem si nespomněl ani. Tak naměřoval. Folpe, vím, že to kopeš do prostřed. Já zůstávám stát. Já zůstanu stát a chytnu ti to. Budeš vypadat jako blb, já ti to chytnu, ani neskočím. A já v mý hlavě, když jsem měl připravený, že to kupnu do prostřed, samozřejmě, že jo. Tak najednou, změň to. A praktikujete to i v Anglii? No, super, na to jsem si ani nespomněl a dělal jsem to hodně, jsem dělal v Česku a musím říct, že vybavu si jenom párkrát i udělal v Anglii, ale ti kluci jsou asi připraveni mentálně úplně jinak a nenechali se rozhodit. Počkej, Folpi, někdo nám zavolal, jo? Tak jenom oslovím jednoho z posluchačů, dobrý den.
Halo, halo. Dobrý den, já vás zdravím. My zdravíme vás, tak povídejte. Tady je Maris Karviné, já se jenom chci zeptat pana Hladkého, jak se těší na pana Haalanda. A potom ještě druhý dotaz, jestli můžu, tak ten takový specifický hlas, to má už od jak živa, nebo to má potom jak živé po stoperech, anebo z oslav. Děkujeme za ty otázky, mějte se. Tak to vezmeme postupně. Já bych to vzal odzadu. Odzadu, dobře. Já jsem to taky postřehl, Václave. Co to znamená specifický? No ten hlas je takový, hluboký. No, hluboký. No. Tak spíš, tak pojďme si říct, že, dobře, že prostě pojďme si říct, máte s klukama za sebou pár dní takových oslavovačnej a takzvaně na kundrátka. Tak, no, dobře. Kluky jsme potkali, to musím říct, že jsme hokejové mistry světa. Hokejové mistry světa jsme potkali, ano. Tak abych uvedl nějaký kontext, my jsme se vrátili z dovolené s manželkou a měli jsme domluvený s mými nejbližšími kamarády takový čtyřdenní, nejenom jakoby oslavný, ale i vlastně sportovně oslavný, bych řekl, protože jsme byli i na fotbal, golfu, takže jsme to tak propojili celý, aby jsme si ji zasportovali a udělali si žízeň takzvaně. A nemyslím si, že by ten hlas byl jakoby v návaznosti na tyhle čtyři dny. Myslím, že je poměrně stejný jako vždycky, ale to asi já neumím posuzovat. No. A jak se těšíte na toho pana Haalanda? Tak pan Haaland vypadá jako sympatický kluk. A já těším se samozřejmě extrémně. Na druhou stranu, my jsme si tady mimo záznam vlastně s Folpem vykládali chviličku. A vlastně v tuhle chvíli jakoby se spíš jako mám jako úplně vypnutou hlavu, jako co se týče fotbalu. Vlastně v tuhle chvíli mi ještě úplně nechybí. To jde? Jde. Když se postoupí do Premier League? Já vlastně vůbec jako, vlastně to na mě jako nedopadlo. Mě se to vždycky nejvíc uvědomí, když mi to někdo jako řekne. Když mi někoho potkám, nebo vlastně většinou kamarádi a tak dále, nejbližší, že jo. Já bych to nedokázal, abych asi ulítával někam do vesmíru. No vůbec ne. Jako, a ty seš Davide Snílek takový. Já myslím, co mi zbývá? Já myslím, že na to bude jako hodně času ještě. Ale v rámci toho, jak ta sezona byla náročná, i jako po psychické, mentální stránce, tak mám fakt jako, co se týče fotbalu, v tuhle chvíli jako vypnutou hlavu a vůbec nad tím jako nepřemýšlím. Samozřejmě vždycky to je takový jako, ty bláho, ono to fakt jako dopadlo, takový jako úryvky vždycky se tam jako během dne, ale jako rychle zase pomine a užívám si dovolenou v tuhle chvíli. Když jsme trošku nakousli ty oslavy těch mistrů světa, tak vy jste samozřejmě taky měli velké oslavy ve vašem městě, měli jste vlastně tu busparáde tím autobusem přes město a tak dále, ale mě tam nejvíc zaujal jeden mejdan s Edem Sheeranem, protože on je... Zaspíváš od něj něco? Jaká je tvoje oblíbená písnička, Václav, od Eda Sheerana? Mně se asi líbí Perfect, za mě asi jako taková... That's Perfect. That's Perfect. A je to taková jako romantická balada a hodí se vlastně hodně occasions. Ty vole, už je to tady, jak dlouho tam seš? Jsi jak ty modelky, jak tam jedu na dva měsíce do Ameriky. Já vím, že jsem si jakoby naběh v tuhle chvíli, ale ono doopravdy to jako někdy vlastně jsi zvyklý o různých věcech mluvit jenom v tom jazyce a vlastně občas máš trošku, když potom to potřebuješ si jako překládat vlastně do českého rozhovoru nebo do českého, tak těm první najede to anglické slovíčko a vlastně nechceš jako 10 vteřin přemýšlet o českým, tak radši víš. Tak jenom když se u toho zastavíme na 5 vteřin, vaše budoucnost umíte si ji představit v Anglii, anebo to bude budoucnost spojená s Brnem? A teď to nespoju s fotbalem. Jednoznačně Brno. Dobře, tak jako, jedeme dál. Ed Sheeran. Ty jsi mi třeba i posílal z toho večírku video, kde jste prostě zpívali, hráli na kytaru. Mně to přišlo jako takový klasický večírek, který jsme mívali prostě my třeba v Liberci, až na to, že to byl Ed Sheeran. Ale, až na to, že to byl Ed Sheeran. Vy jste měli Kubu Děkana. No, jasně. Ale jak moc třeba, nevím, bylo jako přísný to, co můžete natáčet, nemůžete natáčet, komu můžete vlastně říct, kam jedete a tak dále. Tak my jsme si vlastně mohli natočit prakticky cokoliv, mohli jsme si udělat fotku, mohli jsme to i postovat jako na sociální sítě, v tom problém nebyl.
Jediný problém byl v tom, že vlastně kolem celého objektu byli jako bodyguardi a my vlastně nevěděli moc, kam jedeme, nikdo nám to jako neřekl. Jeli jsme vlastně někde, já nevím, 3/4 hodiny z tréninkového centra, kde si různýma menšíma vesničkama skrze Suffolk a to byl jeden takový, to bylo takový jediný, řekněme, nějaký embargo na lokaci a na nějaký jakoby, řekněme, pozadí, aby se nevědělo, kde to je, protože to je nějakým způsobem jeho oblíbené místo a myslím si, že je velmi jako velmi secret místo, takže tajný pro naše posluchače. Ale vlastně to bylo skvělý a bylo to vlastně, jak jsi říkal, velmi podobné to, co jsme vlastně dělali v Liberci, akorát u nás v Liberci s kytaru jsme většinou ty a ale kytaru jsme ty a do toho ti zpíval Děkis, takže velmi podobný, akorát tam prostě seděl jiný týpek. A měl jste možnost Eda Sheerana trochu poznat? Prohodit s ním pár slov? Prohodit pár slov stoprocentně, ale vlastně tím, že on na nás měl doopravdy jako pár hodin, tak to byla taková oslava po anglicku. Rychle přepálit začátek a za chvilku se jde domů. Takhle se paří v Anglii? No, oni neumí vůbec jakoby si užít prostě jako, řekněme, nějakou distingovanou, prostě hezkou oslavu, pobavit se. To je prostě nástřel. Doplnej. A pak prostě rychle zase domů. No. V Brně jsou větší vytrvalci. No tak my jsme teďka byli 4 dny a vlastně to bylo úplně diametrálně jiný v tom, že my jsme jako trávili spoustu času jako nejenom jako s tím pivem nebo s tím alkoholem, ale jenom prostě, že jsme seděli na hezkém místě, dali jsme si dobrý jídlo, samozřejmě kávu a jenom jsme prostě si užívali to hezký počasí a vykládali jsme si různý zážitky nebo prostě různý témata a tak dále, takže úplně jako jiný typ oslavy se mi líbí. No. Musíme zrychlit, nevím, jestli se to Folpim bude líbit, ale pojďme si dát rychlý kvíz. Pět rychlých otázek. Tak, vy Václave, víte, o co jde. Velmi dobře. Proti komu jste odehráli váš první společný zápas? Váš první společný ligový zápas. Ligový zápas. Ano, ligový zápas, pozor. Zápas nejvyšší já soutěži. Já si myslím, že první zápas byl právě za Nároďák. No společný. To jo, ale... Ne, ligový... tak myslím ten ligový. Já vím, no, já mám tlačítko. Já byl první, že jo. Tak Václav ťukl do telefonu. Tak, já si myslím, že společný první zápas byl proti Dukle Praha za Liberec. 1-0 pro Václava, 10. srpen roku 2015, jenom rychle, jo. Já jsem našel report na webu Fortuna Ligy a shodou okolností se hned v prvním odstavci objevují vaše jména. Cituji. V liberecké brance poprvé v soutěžním utkání nastoupil Hladký, v prvním poločase ale příliš mnoho práce neměl. Slovan potvrzoval, že je na startu sezony v dobré pohodě a většinu úvodního dějství ovládal. Hned v 5. minutě se po chybě hostující obrany dostal do velké šance Folprecht, ale zamířil mimo. To jsem v životě neviděl, co on nedal. No musíš trefovat branku. Ty si tak pamatuješ, to bylo třeba z 5 metrů. Ale normálně. Tyčka a prázdná brána. Golman byl někde, ležel u druhé tyčky. Byl tam jako. Ležel u druhé. Ležel u druhé tyčky, to byla nějaká tečovaná střela. A on normálně, to jsem nepochopil. Já jsem se bral balon, tohle můžete pamatovat. Já jsem se bral balon po Bažancovi. A můj první ligový start za Liberec. No ne, já myslím konkrétně tuhle akci. Je no to protože prostě to se nedalo zapamatovat. To se nedá zapamatovat. Takže 1-0 pro Vaška. To by si měl radost, teďka o víkendu jsem dal gola v krajském přeboru krásně. Podal to jsem golmana. Taky viděl, ale tahle ta šance to byl silvestrovský speciál. Ještě jedna podobná, liberecká, protože vás oba dva vedl Jindřich Trpišovský. Tak se vás ptám, kdy slaví narozeniny? Jako den? Ano. Vůbec nevím. Kdo bude blíž, má bod? 15. května. 17. července. Tak Vašek vede 2-0, protože trenér Trpišovský má narozeniny 27. února. Kdo se stal nejlepším střelcem, Folpi soustředce, kdo se stal nejlepším střelcem druhé anglické ligy v sezóně 2017-18? Matěj Vidra. Přesně tak, 21 branek v dresu Derby County. A to je ta druhá liga, to by měl být tam doma Václav. Jsem si žil otázku, já jsem se bavil na tou předchozí. Který ze stadionů, na kterých se v této sezóně hrála Premier League, je největší? Jdeme o kapacitu. Old Trafford. Václav Hladký je vítězem. To jsem taky věděl. My jsme měli v pondělí s klukama kvíz, fotbalový kvíz. My to děláme pravidelně.
To mám taky rád. Takže myslím si, že forma jako by mě zůstala z pondělí ještě. Pojďte nás vzít do takové kabiny Ipswiche. Jaká je? Jde mi o ta specifika a třeba nějaké porovnání oproti kabině české. Takový vítězný pokřik? Funguje to v zahraničí? Nikoli. To je opravdu ryze česká specialita. Ani já jsem to tady byl, nikde jsem to nezažil jinde. Není to škoda? Já jsem velkým fanouškem vítězných pokřiků a takových těch videí ze zákulisí a rád se podívám do ligové šatny a rád si poslechnu ten vítězný pokřik. My když skončíme tady vždycky vysílání v 11, tak v 11.01 si tady dáme Jenom když se to povede, že to už jsme si asi 4 týdny nezakřičeli. Dneska si zakřičím. No, a vlastně tím, že já už jsem 5,5 let jako v zahraničí, tak já už vlastně, mě to úplně vlastně vypadlo, že se něco takového děje. Je to fakt specificky český a je to fajn, je to super a někdy vlastně po tom vítězním zápase přijde trenér, řekne pár vět a my tak jo, tak v úterý hrajeme zase. Je to takový Jo, 46 zápasů za sezonu. To je hodně. Ligových. A ligových. A ještě poháry. Je to velká změna pro, jasně, přijde mi, že možná jako fyzicky ne, protože gulmani samozřejmě tolik třeba neběhají jako hráči, ale i mentálně je to velká změna hrát prostě přes 50 zápasů se vším všudy, než když jsi byl zvyklý, i když si prostě tady chytal, tak jich bylo třeba 30 nebo něco takového. Fyzicky ne, já jsem jako, myslím si, že pro hráče je to diametrálně jiný, je to hlavně jako mentálně jiný, no, tak nevnímám to. Vlastně víš, jak to je takový to fantastický kliše, kdy všichni řeknou, že hráči raději prostě hrají, tak to jako je kliše, ale to prostě je pravda. Kdyby se hrál furt poháry prostě. Já myslím, že řeknete, že jste šli zápas od zápasu. To jsme taky šli, ale jsme prostě na druhou stranu, když vlastně hraješ každý 3 dny prakticky na super stadionech před prostě vyprodanýma, já nevím, 30-50 tisíc stadionama, tak je to vlastně taková, a když se ti daří navíc ta sezona, tak je to skvělý a seš na nějaké vlně a je to jako skvělý, je to bomba. Neřekneš si, ty zase zápas, nudio. Jaké je nejhorší fotbalové kliše, když už jsme u toho? Balony kulaty. To jsem vlastně nikdy moc nepochopil. No, protože je to pravda, že jako jdeme zápas od zápasu, že? No, jasně. Ty kliše jsou vždycky prostě. Ne, ale tak pravda. Já to chápu tak, že je prostě asi složité udržet tu maximální koncentraci, Václave, fokus na ten konkrétní zápas. Když se hraje 640krát za sezonu jen v té jedné soutěži, tak je prostě asi složité být pokaždé na každý ten duel úplně 100% koncentrovaný. Vím, že o tom nejednou mluvili třeba hráči NHL, ti hrají 280krát. Je tomu tak a abych vás trošku jako zkusil vzít vlastně do toho mini programu toho těch zápasů, tak vlastně nejsložitější pro mě vždycky je, že my třeba hrajeme v sobotu a venku cestujeme zpátky, přijedeš v neděli prostě nad ránem, máš v neděli volnou, to je vždycky daný, a v pondělí jdeš na trénink a vlastně jdeš na předzápasový trénink a cestuješ ven znovu. Jo, když se potkáš sobota, úterý, dva venkovní zápasy, tak je to vlastně jako nejsložitější v tom celém jako, programu toho nastavení, toho cestování, že vlastně jako zase to bychom se tady mohli vykládat hodiny a hodiny, ale pro mě je tady ten mini blok vždycky jako nejsložitější sobota, úterý, venkovní zápasy, to je vždycky jako to rychle, samozřejmě když se daří, když se vyhrává, tak to všechno běží, ale když se něco třeba nepovede a člověk jakoby by potřeboval malinko vydechnout, rozebrat si to, třeba i jakoby na tréninku si udělat nějaké věci, které ti to sebevědomí zase třeba vrátí v tomhle specifickém, třeba v té věci, která se nepovedla, tak je to taky všechno bum, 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 rychle, jdeme dál, zítra se hraje zás. Ty jsi na britských ostrovech nějakých 5,5 roku? Je to tak? Je to tak, no. 5,5 let. Změnil jsi něco jako zásadně, řeknu v tvém životě nebo v tréninku, v moment, kdy jsi tam šel, že, protože to je nějaký zlom toho, kdy najednou všichni tady mi říkáme, tyjo, najednou se mu začalo dařit, jo, taky, nevím, řekl, přestal jsem jíst pečivo.
nebo začal jsem víc spát. Ale nebo, asi se nezačalo dařit takhle. No, to je jasný. A nebo něco v tréninku. Co by si jako řekl, že jsi změnil? Vlastně vůbec nic. A když někdo řekne, že najednou se mu začalo dařit, tak já bych spíš řekl, že to bylo vlastně to, co jsme se tady vykládali. Ty vidíš vlastně jenom ty kluby, ty čísla, ty statistiky, ale zatím vším je strašně moc práce. A byť jsem třeba v Liberci toho tolik neodchytal, tak prostě jsem se tam toho strašně moc naučil a nebylo to jako, tak šel do Skocka a najednou se mu začalo dařit. Prostě zatím bylo jako mraky práce a akorát se to všechno sešlo tak, jak mělo a bylo. To já vždycky, jak ještě říkám, někdo řekne, najednou někdo vylítne, udělá dobrý půl rok, někdo řekne a on říká, no ten se strašně zlepšil za poslední 3 měsíce, tak on je furt stejnej, že jo, akorát to jako někdo objevil a někdo ho nechal hrát a ukázat to. Jednoduchá otázka, možná se na ní bude hůř odpovídat, ale proč jste se neprosadil v Liberci? Teď jste vychytal postup do Premier League a takových brankářů opravdu mnoho nemáme. Proč jste se neprosadil v České lize? Tedy vy jste měl možnost odchytat několik zápasů, ale nikdy se o vás v České lize nemluvilo jako o top brankáři. Protože já vlastně nechci, aby to znělo jako, že kdyby, ale já jsem přesvědčený, že kdyby se mi kdykoliv z těch 3 jakoby příprav povedlo přesvědčit trenéry, že já mám začít tu sezónu, tak jsem přesvědčený o tom, že by to vypadalo jinak. Ale vždycky jsem jakoby ten mini race prohrál, mini závod prohrál. A vždycky jsem začínal to sezónu jako dvojka a nikdy jsem jakoby, já jsem já jsem si říkal, tyve, tak já mám před sebou brankáře, který se nikdy nezraní. Prostě oni chytají, nám se daří a jim se nikdy nic nestane. Samozřejmě si dělám legraci. Jasně, ale jsou to takové věci, které jako člověk třeba nemusí ovlivnit. A přesně, ale když se Ipswichi. Jo, tam se vlastně tím, že se zranil Walton, tak najednou se zdal pozice jedničky a už to nepustil, takže přesně. A Walton si teď říká, tak ten Hladký se snad nezraní. Nikdy. A i kdyby měl jednu nohu, tak vždycky půjde. Ne, ty jsi to zmínil, ty jsi měl relativně v úzovkách možná trošku smůlu na to, že vlastně ty golmani, kteří v Liberci byli před tebou, tak byli na začátku nějakého velkého boomu. Ne, no, byl tam Tomáš Koubek, Martin Dubravka a jasně. Ondra Kolář. První sezona, vy už jste byl liberecký. Přišel Tomáš Koubek. Koubek odešel do Sparty, přišel den před prvním soutěžním zápasem Martin Dubravka. Dubravka odešel, začal chytat Ondřej Kolář, poté jste se vy do branky dostal a najednou se zjevil Filip Nguyen. No, tak to to už jsme omíjeli prostě několikrát, no. Já si myslím, že nejvíc to jako vystihuje to, že jsem vlastně nikdy ty trenéry v té přípravě nepřesvědčil o tom, že mám tu sezonu začít já. Protože to jsou 3 jako, když budu brát ty 3, Filipa Nguyena s prominutím vynechám z toho. Prosím. tak beru, ty chytali za repre, tady všichni udělali velký kariér v zahraničí. Nguyen taky byl nominován do reprezentace, promiň, pokračuj. Tak bereme Koubase, Dubru a Koliho, jo, tak jenom taková krátká mini anketka, protože si za nima dělal dvojku, za všema, jo, tak kdo z nich hrál nejlíp nohama? Martin Dubravka. Kdo z nich byl největší tréninkový flink? Na to taky musíme odpovědět. Musíme odpovídat. Samozřejmě, že Koli. Kdo byl nejsilnější mentálně? Promiň, jak? Mentálně. Nejsilnější? Myslím si, že Martin Dubravka. Kdo tě jako parťák v tréninkové skupině nejvíc štval něčím? To je zákeřná otázka. Martin Dubravka. Od koho jsi brankářsky něco vzal, nebo nejvíc vzal, a co konkrétně? Martin Dubravka. A co konkrétně? Takový ten drive, jakoby nehledět doprava doleva. A myslím si, že se tam projevilo i to, že už mám nějaké zkušenosti ze zahraničí, kde to vlastně funguje úplně jinak. A tam vlastně poprvé jsem vlastně viděl, jak jakoby, a to je v barách, když někdo jako má tu nelady a jede. U koho jsi měl možná největší pocit, že seš ty lepší brankář? Jsi dobře připravil tady to otázky. Myslím si, že nejhůř jsem to kousal
samozřejmě okolnost má jakoby, to víme, že jo, když prostě Martin Dubravka přišel vlastně den před mistrovským utkáním, tak to jsem kousal nejsložitěji, ale asi s Kolim jsem jako cítil, že bych měl být já, no. A teď asi otázka, na kterou známe odpověď, kdo z nich byl nejlepší brankář? Tak optikou samozřejmě kariéry je... Tak... Ne, v tu dobu, to tvojí optikou. Tu dobu. No. Martin Dubravka. Zase opět Martin Dubravka. Okay. Konec ankety. Konec ankety, dobře. Václave, líbí se vám v Německu? Jo. Ano. Kam míříš, Davide? Chci být opatrný v rámci odpovědi, protože jsem to neprokoukl, tuhle otázku. Já taky ne, Václave. Kdy jste tam byl naposledy? To bylo teď, v neděli? Ne, v sobotu. Finále poháru německého. Já byste se byl podívat Berlíně, na finále německého poháru. No, to je škoda, že se tam nevypravíte třeba za 2 týdny. Jo, takhle. Pozor, vůbec nedělám se legraci, vůbec jsem nechápal, kam měří. Ale vůbec. Ale to já u Davida často, co se u Davida stává. A to je těžký s někdy pracovat. Tak já jsem to chtěl tak opatrně naťuknout. Ano. Jo. A ty jsi to taky chtěl, Filipe. Tak ne, tak samozřejmě je to na místě prostě, ta otázka. Ano. Václav Hladký není v nominaci reprezentačního trenéra Ivana Haška. Já vím, pro vás možná už ohrané téma, asi se taky na to lidi ptají, ale my bychom chtěli znát vaši reakci. Vlastně úplně zase to anglický slovíčko, ale už nebudu to dělat. Pojď to tam, už tě nebudeme opravovat. Vlastně jsem teď jako úplně v klidu a užívám si dovolenou. Už jsem si to jako v sobě vyřešil, vlastně takový ten největší boom kolem toho probíhal před březnovým srazem a vlastně v momentě, když to nedopadlo, tak jsem si to musel jako by sám v sobě jako uzavřít, protože vlastně ta strategie, řekněme, nebo ta cesta, kterou se vydali, prostě je jiná a já to respektuju a v tuhle chvíli už jsem jako to uzavřel, no. Mm-hmm. To, že nejseš nominaci na Euro, ses dozvěděl z nominační tiskovky a nebo ti někdo zavolal? Měl jsem hovor s trenérem brankářů. Radkem Černým. Ano. Co jste mu řekl? Že děkuju za informace. Fakt? Tak co jiné na to máš říct, jako? No, tak já nevím. No. Jsem nikdy nebyl v takové situaci. Já vlastně taky ne. Pro mě to byla taky nová situace. Je to vlastně, jak jsem říkal, no, vzal jsem to jako s respektem a vydali se prostě nějakou jinou cestou a pro mě vlastně to je v pohodě a já si užívám v tuhle chvíli dovolenou. Super. A teď ještě poslední věc a to teorie Davida Niče, že jsi začal chytat velice dobře, když zase ty vlasy, já už vidím, jak se mě díváš nahoru. Když jsi stechal narůst ty vlasy. Takže to nechte to ještě trochu narůst, Václave. No tak porovnejme třeba tu liberecký angažmá s tím angažmá v Ipsiči. Proč vlastně v Liberci byl holohlavý vlastně furt, já tě no, pamatuju. No tak tady jakoby bych vás trošku pokáral v připravenosti, protože já jsem vlastně nechal mé vlasy začít růst někdy před létem, těsně předtím, než vlastně přišel David Holoubek. Nebo v zimě? On přišel v zimě, tak v zimě. A už jsem je začal nechat růst a už jsem vlastně začínal jako jednička Liberce, když už mi vlasy rostly. No jo, ale pak jsem měl delší. Hele, kde mohl být třeba takovej David Sňozík, kdyby měl vlasy? Kdyby to náhodou někdo nevěděl, čím delší má Václav Hladký vlasy, tím lépe chytá. Ano. Tak, nechoďte k barberovi. Tak jednoduché to je. Musíme to utnout, bohužel rádi bychom si s vámi, Václave, povídali ještě třeba 2 hodiny. Každopádně na závěr popřejeme vám hodně štěstí, dělejte v Anglii dál dobré jméno českému fotbalu a moc vám přejeme, jsme na tebe ať pišní, to vyjde Václave. V té Premier League. Hodně štěstí. Děkuju, kluci, moc si toho vážím a děkuju za pozvání do studia, moc jsem si to užil, to fajn tady. Takový byl první dotek Zdeňka Folprechta.